Fenomén Švabinský. Tak zněl název akce pořádané Městským muzeem Česká Třebová u příležitosti 150. výročí narození malíře, kreslíře a grafika Maximiliána Švabinského. Den nabídl bohatý program. Ráno jsme začali přednáškami o životě a díle Maxe Švabinského. Pak jsme se přesunuli do Kozlova, kde následovala procházka Kozlovem po místech, která jsou nějakým způsobem spjatá s jeho osobností, s jeho tvorbou. Jednou ze zastávek byl i místní hřbitov, kde odpočívá rodina Rýchových, včetně Švabinského první manželky Eli. Nahlédnout bylo možné také do chaloupky Maxe Švabinského. S Českou Třebovou a Kozlovem je tento mistr neodmyslitelně spjat. Jezdil tady na letní prázdninové i zimní pobyty. Během nich zachycoval zdejší krajinu a obyvatele. Max Švabinský byl nemanželským synem. Já jsem se pokusila zjistit něco o tom jeho tatínkovi, něco více, takže v rámci toho semináře zazněl i krátký medailon, krátké představení otce Maxe Švabinského, kterým byl doktor práv Jan Novotný z Olomouce a podařilo se mi sehnat i jeho fotografii. V závěru programu jste si v místním hostinci mohli užít divadelní instalaci v podání spolku Triarius a Achten Eros. V průběhu představení bylo odkryto 10 obrazů z dílny tohoto autora. Na základě jeho vlastní tvorby tak byla představena komplikovanost vztahů. Mezi mužem, teda Maxem, a ženami, teda Elou a Anou, abychom došli vlastně až na sklonek jeho života, kdy Ela jediná se o něho, byť už nebyla jeho manželkou, stará. Instalaci doprovázely tóny violončela.